Nazdar, jsou tady další bubliny a dnešní díl bude trošku speciální, protože nebudu recenzovat žádný komiks, ale knížku. To je ta věc, která nemá bubliny, nemá obrázky, je tam hromada textu. A tou knížkou je Marvel, co jste neměli vědět o komiksovém zázraku od Shona Howa, kterou tady vydalo nakladatelství Paseka. Jak vidíte, je to dost velký špalek, má to skoro 500 stránek a čtenář se tady dozví kompletní historii této společnosti od roku 39, kdy Marvel vznikl, až po zhruba současnost, řekl bych, jako nějaký ten rok 26, 28, cca. Jako ono to oficiálně končí někdy premiérou filmových Avengerů, ale ta současnost je tam nastíněná fakt strašně stručně. Já jsem na to byl dost zvědavý, že jo, jsem Marvelák, o Marvel se dost zajímám, o jeho historii přednáším, a těšil jsem se na to, protože co je na téhle knížce hrozně fajn je, že není, řekněme, oficiální publikací. Jo, na trhu už je několik třeba knížek právě o historii Marvelu, ať už je to na rádné době ta od Tašnu 75 Years, nebo třeba Marvel Chronicles od DK, ale to většinou bylo právě psané někým zevnitř společnosti a bylo to takový to poplácávání po zádech, jo, my jsme super, ať jsme vydali tenhle ten komiks a ten byl boží a teď jsme udělali to a to bylo ještě lepší. A tohleto ne, Sean Howe na to kouká zpovzdálí a snaží se vlastně co nejvíc objektivně zachytit tu situaci. Trošku jsem se těsil, když to tady Paseka jako propagovala takovým hodně bulvárním stylem, že to je knížka o tom, jak jako Marvel vě, no, jako, jak to říct, nebyl hezký úplně na umělce a nedohodli se o autorských právech. A jak mu vůbec nešlo o komiksy, jak prostě celý Marvel byla jedna obří korporace. No a jako ono to v té knižce sice je, ale rozhodně to není hlavní téma, rozhodně to není jako jednostranný kopání do Marvelu. Howe hezky zmiňuje pozitiva i negativa. Začínáme teda vznikem té společnosti rokem 39 a docela rychle projedeme takový ty první roky, od asi zhruba do toho roku 61, kdy byl Kapitán Amerika, a jinak skoro nic, když to hodně, hodně zjednoduším. A když už se blíží vydání prvního čísla Fantastic Four, tak House pomalí a podrobně čtenáře provádí jednotlivými desetiletími, ať už to byly 60, kde to bylo hlavně o Standovi a Jacku Kirbym, byly takový většinou ty známý věci, pokud třeba čtete u KKčka, tak takový ty věci, co bývají na konci v těch bonusech. Ale potom už přichází 70 a začíná to být zajímavý a začínáme se dostávat k těm věcem, který už v těch jako oficiálních publikacích moc nejsou, kdy bylo období, kdy se jako neustále měnili šéfredaktoři, autoři se nesnášeli, dělali si naschvály, hulili, byla to taková vyhrocená atmosféra. Howe tady hodně zmiňuje Engelharta s Gerbrem. Přišlo mi, že až možná jako moc na úkor ostatních, nevím, jestli je má nějak jako rád. Potom 80, kdy přichází Jim Shooter a jeho šílené nápady, už to byl velký třesk New Universe nebo rozjezd eventů. 90, což pokud se trošku zajímáte o komiks, tak víte, že to byl jeden velký průser. Variant covery, crossovery, důraz na kvantitu místo kvality a potom zhruba tu současnost. Je to strašně tlustá knížka, má vzadu rejstřík, je odcitovaná, ale není to rozhodně jako odborná publikace. Howe píše čtivě, píše tak, aby čtenáře nebo zaujal, snaží se ty popisy občas jako prokládat různýma takovýma historkama ze zákulisí a vtípkama, což je fajn a což to čtení trošku oživuje. Právě mně přišlo, že když jsem četl už, nebo když jsem byl ke konci té knížky a byly to 90, Marvel byl, že vyhlásil bankrot a prostě už se tam nějak pod 10 stránek a víc popisovala ta situace na té burze a kdo s kým jednal a prostě tady ty business mění. Tak mě to strašně nebavilo a bylo to asi dané i tím, že tam právě chybělo tady ty vtípky těch scénaristů a to povídání o těch komiksech. A vlastně to je asi důležitý říct, že tohleto není knížka o komiksových postavách. Pokud čekáte, že tady najdete to, jak vznikl a jak se vyvíjel Spider-Man a jak se vyvíjeli Avengers a ostatní, tak na to absolutně zapomeňte. Tohle je knížka o Marvelu jako korporaci, prostě o firmě, takže si tady budete číst o tom, jak se měnili šéfredaktoři, jak se měnili majitelé,
jak měl vlastně Marvel smůlu na majitele, protože nikdo komiksu moc nerozuměl, tak jsme vždycky tak jako zametali. Je to knížka o Stanu Lee, který v 60. letech navymýšlel hromadu postav a pak odešel a snažil se neustále prorazit v Hollywoodu. A je to knížka o scénáristech a o lidech, kteří tvořili Marvel Comics. Na tom, jak si tu knížku užijete, asi záleží, jak moc jste zběhlí v komiksech. Já jsem zběhlý dost, takže jsem si ji užil náramně. Ale pokud nejste marveláci, pokud jste třeba nováčci, tak se obávám, že vás tohleto bavit moc nebude. Je tam tuna men, kteří jako rozhodně nejsou tak nějak u nás profláklí. Jo, z toho bych řekl Stan Lee, Jack Kirby, Frank Miller a Chris Claremont. Dobře, ale potom je tam zhruba dalších 10-20 men, který pokud nejste marveláci, tak je možná neznáte. Řekl bych, že hodně pomůže, pokud čtete UKKčko, hlavně teď tu druhou 60, tu řadu klasik, kde jsou ty komiksy z té historie Marvelu, tak ty by vám mohly pomoct jako takový záchytný body, protože se tam o nich často píše, čím byl třeba ten a ten zrovna významný. Ale jinak, já nevím, já si představím, že bych byl člověk, který viděl filmy a teď by si koupil tuhle tu knížku, že se něco jako dozví o Marvelu, tak budu absolutně ztracený, protože Howe jde strašně do detailu, ale jako fakt strašně moc a píše tam věci, které normální člověk jako vědět nechce nebo ho nezajímají. Jo, to je pořád, ano, pak tam byl scénarista jedna a ten psal série ABC a nedohodl se s redaktorem X a tak musel do série přidat to a to a pak se ještě víc pohádali a tak mu sérii 3 sebral scénarista B a ten dělal zas to a to a je to prostě neustále jméno série. A pokud vám ty jména nic neříkají, tak se v tom strašně snadno ztratíte. Tím rozhodně nekritizuji Howa, ono to jako jinak, pokud jste jeli do takovéhle hloubky, do jaké šel, tak to jinak napsat nešlo. Jo? A předpokládám, je to knížka vlastně pro nerdy. Jo, tohle podle mě není knížka pro mudlu, pro nezasvěcence do komiksu. Tady musíte o tom už něco vědět. Což může být na českém trhu problém a docela se divím, že se do toho paseka odvážila. V souvislosti s tím mě i trošku zamrzelo, že je to vlastně skoro 500 stránek textu a není tam jediný obrázek. A trošku bych uvítal, když už ne jako třeba obálky těch komiksů, o kterých se píše, tak aspoň fotky autorů, což by mohlo právě třeba pomoct i v tom, že si tak zafixujete, kdo je kdo a více v tom textu můžete orientovat. Informačně je to jinak vyčerpávající, dozvíte se tam skoro všechno, co jste chtěli vědět, byť některé momenty mě tam třeba chyběly, vůbec jsem se nedočetl o založení Marvel UK, nebo tam pořád píšou, jak jako Marvel nebo Stan Lee tlačil ty věci do televize a nešlo mu to, ale přece jenom jako oni měli sem tam nějaký seriál nebo film, který byl vždycky strašný propadáky, jo, ale nepíše se tam o nich. Ale to, co tady kritizuju, jsou svým způsobem detaily, protože tahle knížka nám konečně dává pohled do zákulisí té společnosti, které jsme se nikde jinde jako nemohli dozvědět, pokud člověk nejel na kon a nepokecel si s těmi autory. Dává vlastně čtenáři omáčku a zasazuje všechny ty komiksy do souvislostí. Jo, takže právě jak jsem říkal, že budete číst to UKKčko, tak si hnedka řeknete, OK, tak tenhle ten komiks vyšel tehdy a tehdy a má tu a tu roli. Jo. Jasně se třeba dozvíte, který komik vznikl jenom proto, aby se prodával a všichni si mysleli, že to bude úplná srajda a do kterého komiksu autoři vkládali naděje. Howe tady právě hezky tak jako balancuje na té hraně toho, že kritizuje Marvel, dává prostor autorům, kteří jako Marvel na něho třeba hodně nadávali. Prokládá to těma historkama o tom, jak se ten scénarista třeba naštval, šel ke konkurenci a napsal tam komiks, který Marvel paradoval, ale přitom zůstává objektivní. A píše to tím stylem, že z toho Marvel rozhodně nevychází jako žádný padouch a je spíš na čtenáři, na kterou stranu se třeba přikloní. Jo? To je i příklad sporu Stan Lee, Jack Kirby, který se táhl celá desetiletí, kdy se soudili o tom, kdo který postavě vymyslel, tak Howe vlastně nesoudí, jestli má pravdu Kirby nebo jestli má pravdu Lee. Byl jsem i dost zvědavý na překlad, který naštěstí dělal Richard Podanej, což je ostřílený překladatel komiksů, takže jsem se zase tak nebál. Jako jsou tam chyby, jsou tam některé věci, které nejsou dobře přeložené, ale je jich málo a pokud se do Marvelu nevrtáte na takové úrovni třeba jak já, tak si jich ani nevšimnete. Rozhodně tam na vás neskáče nic jako kapucu smrťáci a je to překlad úplně v pohodě. Takže Marvel, co jste neměli vědět o komiksovém zázraku, je
vyčerpávající a možná až moc vyčerpávající historie Marvelu, ale zároveň tam najdete skoro všechno, co jste chtěli vědět. A je to unikátní zákulisní pohled, unikátní omáčka mezi všemi těmi komiksy, co tu vychází. A byť k té knižce mám pár výhrad, tak moje nadšení to nějak jako výrazně nezmírnilo a dostane krásných 5 hvězdiček z 5. Takže díky moc Pasece, že to tu vyšlo. A dejte vědět, jak se třeba líbila tato knížka vám, pokud jste ji četli, jestli se v ní ztrácíte, nebo jestli to byl jenom můj nějaký jako falešný pocit. A samozřejmě budu rád za lajky, sdílení, subscriby a takové ty věci. Tak, komiksu zdar!